Máte-li domácí bazén, vyvarujte se jeho neodborného a rychlého plnění. Můžete tím způsobit problémy nejen sobě, ale i svým sousedům. Během napouštění dochází k uvolňování usazenin z vnitřních stěn potrubí a tím k zakalení vody. Pokud se přece jen rozhodnete pro napouštění bazénu prostřednictvím vodovodní přípojky, bazén napouštějte pomalu a mimo špičku. Předejdete tím zmíněnému zakalení vody. Druhou možností je napouštění za naší asistence, kdy si objednáte dopravu vody cisternou na naší zákaznické lince. Přistavená cisterna naplní bazén daleko rychleji, asi 8 kubíků za 20 minut.